Já si myslím, že z naší strany dobře zvládnuté utkání, hlavně takticky. Nechtěli jsme soupeře pustit do přesilovek, což se nám dařilo. Sami jsme si pomohli dvěma góly v přesilovkách. Druhá třetina, třetí třetina se vrátím zpátky takticky. Velmi dobře zvládnuté utkání od všech hráčů, včetně golmana, jsme rádi za 3 body. Jsme chtěli do utkání vstoupit aktivně, dát gól a dostat se pokud můžu do vedení, protože víme, že Vítkovice hrajou velmi dobře defenzivně a pak uspou to střední vás, moc se nám nepovedlo, furt jsme byli o krok pozadu a bohužel jsme zahráli špatně oslabení, kde jsme dostali 2 góly a tam se ten zápas rozhodnul. Ve druhé třetině jsme se nadechli, tam jsme měli 10 minut velmi dobrých, dostali jsme Vítkovice pod tlak, bohužel jsme nestřelili kontaktní gól, aby jsme se přiblížili a ten zápas trošku zdramatizovali a v poslední třetině už přes veškerou snahu prostě jsme neměli síly na to dostat i Vítkovice pod tlak a ten zápas zdramatizovat.